Královéhradecký kraj převzal od české armády předválečnou pevnost Dobrošov na Náchodsku. Je to vůbec první národní kulturní památka ve vlastnictví kraje. Ten převod na kraj si myslím, že je pro tuto památku velmi pozitivní. Pevnost Dobrošov dostane konkrétního vlastníka. Myslím si, že to zázemí krajské přispěje k tomu, že to tato národní kulturní památka má před sebou opravdu jakýsi další rozvoj a že bude sloužit tomu účelu, kterému by sloužit měla. To znamená, za prvé je to zajímavé z hlediska cestovního ruchu, ale já pořád ještě říkám, že to je i připomínka naší historie, kterou bychom si měli připomínat. Pevnost Dobrošov se začala stavět v září 1937 a její budování ukončila o rok později Mnichovská dohoda. Za tu dobu vznikly 2 kilometry chodeb a 3/4 kilometru sálů. Pevnost Dobrošov je opravdu významná památka nejen tejto regionu, ale dá se říct i v rámci východočeského kraje. Ročně nás navštíví okolo těch 25 tisíc návštěvníků. Vlastnictví krajem dává pevnosti nové možnosti. Zatímco v předchozích letech hejtmanství poskytovalo památce dotace jen v řádech desítek tisíc korun, tak dnes už do svého majetku plánuje investovat miliony na její další rozvoj. Chceme k Dobrošovu samozřejmě zajistit i lepší přístupnost, to znamená zaprvé se projektuje oprava silnice z Náchoda sem do Dobrošova, ale dál do Těžké Čermné a celá tato trasa. No a za další chceme jednat i o zlepšení parkování zde. Jednání o převodu pevnosti trvala od roku 2003. Zástupci kraje, města Náchod i památkářů to stvrdili svými podpisy. Jestliže majitelem je armáda, tak máme stíženější přístupy do těchto objektů, takže z našeho pohledu jsme radši, že to je pod Královéhradeckým krajem. Pevnost Dobrošov nebyla před druhou světovou válkou dokončená. Hejtman Lubomír Franz si prohlédl i veřejnosti nepřístupné chodby, které by se ale brzy měly stát součástí prohlídkového okruhu.